Zdarec lidi, vítám vás u dalšího zápasu ze hry NHL 24. No a dneska nás čeká pokračování v sezóně za Dynamo. Budeme hrát proti Olomouci. Takže další zápas, ve kterým bychom měli budovat. V posledním zápase na Spartě jsme převálcovali Spartu 4-0. Hlavně díky skvělému výkonu Milana Koučka. Brance. Dneska je proti nám ale Olomouc, která tě nepředvádí nějaké úchvatné výkony. A Sedláček si připisuje první zákrok. Čerešňáková střela. Další zákrok pro Sedláčka. Rašner. Škůrek. Rašnerou, to byl tvrdý hit. Sedlák. Narazil pouze do Rašnera. Orsava. Musil. Stále musil. Netrefil bránu. Činčala. Zohorna. Hýková střela. No a další zákrok Sedláčka. Tak Dynamo začalo pěkně z ostra a Sedláček má plné ruce práce v brance Olomouce, ale zatím ani jedna střela se neujala. Hika. Výborně Řezniček na modré čáře proti Zohornovi, ale to byl ostrý hit. Klimek. No a fantastický Roman Vil. Tohle byla 100% příležitost, které byl možná Lukáš nahodil, ale velmi musel zase. Přihrává na bráchu, musela. Ondráček. Zkoušel to mezi betony, ale Sedláček byl připraven. A tuhle kličku. Menšík. Řezniček nahodil. Zblokovaná střela. Příčka. Hrádek, podpořil útok, Hrádek, Hříčka, ale kotouč mu sjel a zakončoval už z nulového úhlu. Pardubice opět střídají, Pavlíček, musil, Hrádek, a tahle předávka nebyla pro nikoho, Pavlíček, vybojoval si faul. Dynamo si zahraje první přesilovku, 2 minuty za podrážení a Tomáš Černý. Už sedí na trestné lavici. Škůrek. Vyhazuje pouze na střídačku Dynama. Takže další vazování. V točném pásmu Pardubic. Tentokrát Sedlák úspěšnější a Vála! Ve velké šanci minul. Hika. Bude to 5-3. Bude to 5-3, protože znovu podrážení. A Jan Švrček.
Už sedí na trestné lavici. No, tak to je divoká chvíle pro Olomouc. Naštěstí úspěšný vhazování. Základ úspěchu postaven. Říčka. Činčala. No a nakonec je to gol. Tak hnedka jen co se Dynamo dostalo do útočného pásma, přichází využití přesilové hry. A Robert Říčka doráží střelu Činčaly. S tímhle Sedláček už nemohl nic dělat. Takže Robert Říčka využívá přesilovku 5-3, no a pokračuje přesilovka 5-4, která bude trvat ještě hodně dlouho. Kusko raději vyhazuje. Musil, Říčka. A Činčala na zadní tyči tam číhal. Ale nedokázal. Překonat Sedláčka. Činčala. Tvrdý hit, no ale Kotouci vzal Radil. A znovu Sedláček. Zohorna. Ale tahle přihrávka neprošla. Kusko. By se potřebovali také vystřídat. Zohorna. Musil, ale nepřebral přihrávku a Rašner. Tak vypadá to, že druhý oslabení už Olomouc zvládne. Ještě pozor na Radila. Říčka. Švrček. Přímo z trestné lavice naskočil do útoku. Hýka. Ale Orsava se s ním nemazal. Rašner těsně vedle. Vála. A Říčka. Tentokrát Sedláček úspěšný. Tváří v tvář pardubickému snajperovi. Sedlák vybojoval kotouč. Radil. Už musel. Tady musel z Olomouce. Kučera. A výborně byl. A na druhou stranu míří Martin Kaut. Ale kotouč mu utekl. Včera teď udržel kotouč proti všem pardubickým hráčům. A to se dá říct po jeho pokračovateli už a Paulovič. Nahození na dorážku, no ale tím končí první třetina. Ve kterém zatím jedinou branku vstřelil Robert Říčka v přesilovce 5-3. Na druhé straně Roman Will neměl moc práce. Sedlák. Hej, Olomouc, Škůrek. Plášek. No a je to gol Rostislav Oleš. Kotouč se mu odrazil na hůl a Oleš překonává Romana Vila.
Nádherná střela, která zapadla. Pravé tyči. Pardubického brankáře nám máme vyrovnáno. Dvořák. Radil, netrefil. A tvrdý hit Kauta. Knotek. Knotek a Olomouc vede 2-1. Já nevím proč, ale jakmile chytá Roman Vil, tak dostávám takovýhle góly. Furt a furt dokola. On netrefil hokejku. Puk. Takže Olomouc ve druhé třetině otáčí vývoj zápasu. Činčala. A Sedláček. Ještě stihl rozehrát na Špůrka. Orsava. Rašnera, jeho střela mimo. Znovu Rašner a znovu mimo. Košťálek. Hýka. Zohorna. Vrací Hýkovi, no tak tohle byla nádherná akce mezi Zohornou a Hýkou a Pardubice vyrovnávají. Tomáš Hýka. Jeho čtvrtý gol v sezóně. Tímhle Sedláček nemohl nic dělat. Zohorna. Hrádek trefil pouze Klimka, no a Klimek jde 1-1 proti Musiloj. Jenže ten si s ním poradil. Hýka. Neporadil si s Řezničkem. A další přesilovka pro Dynamo. 2 minuty za podrážení opět, to je podrážení a Lukáš nahodil, už sedí na trestné lavici. Rašner vyhazuje. Sedlák. A založil tuhle akci, která nekončí brankou. No, jak je to jen možné, že tohle neskončilo gólem, ani tohle nekončí gólem. Musil. Tak přesilovky Dynama má určitě zlepšené, ale tě nepřenáší ten tížený vedoucí gol. Menšík. Menšík vyhazuje. Radil sbírá kotouč. Kaut. Brzdil akci Hýka. A fantastický Sedláček proti Kautovi. Kaut. Pardubice teď mají velký nápor. A končí gólem Lukáš Sedlák. Pardubice tuhle přesilovku vykombinovali na jedničku. Těch šancí už bylo spoustu a nakonec Lukáš Sedlák. Druhá vyvřutá přesilová hra. Sedlák si odstoupil a dostal to přímo na lity.
Dynamo vede 3-2. Poulíček. Narazil tvrdě. Pavlovič. Ještě mandát. Bude se znovu vylučovat. Pardubice budou hrát opět přesilovku. 2 minuty za krosček. A Jan Švrček. Úplně zbytečně. Čerešňák udržel kotouč. Ale to pokračování už nebylo tak excelentní. Vála. Zohorna nabral rychlost mezi dva obránce Olomouce, Říčka. A fantastický sedláček. Činčala. Tyčka. Sedláček teď drží všechno, co může, aby nedostal tu čtvrtou branku a zatím se mu to daří. Ale přesilovky Pardubic teda klobouk dolů dneska. A znovu sedláček. I na tu otočku stačil. Teď se kotouc odrazil do brankoviště a při Olomouci stáli všichni svatí. Olomouc se ubránila a ještě může vytvořit útok. Notek. Havil. Hýka. Sedláček vyráží. Plášek. Oleš. Jeho střela zblokována. Ale ještě Oleš. A nakonec Vil. Hýka. Mandát. Poulíček. Střela sražená. Notek. A Rostislav Oleš měl velkou šanci, ale kotouč odklouzal mimo 3 tyče. A další skvělý zákrok. Jakuba Sedláčka. Vála. Musil. A Sedláček přerušuje hru. 2 minuty do konce druhé třetiny. A tento muž je zatím jediná postava, která drží Olomouc v zápase. Černý. Hrajou zase Pardubice. Říčka. Protáhl se podél mantinelu. Říčka, Sedláček. Tihle dva se dneska potkávají velmi často. Orsava. Ale jeho přihrávka nebyla přesná, tak to zkusil znova.
A tím končí druhá třetina. Pardubice nejdřív dvakrát inkasovali. Prohrávali 2-1, no ale pak ještě Fibranky vstřelili a vedou. Zase 3-2. Sedlák. Sedlák nabírá rychlost. A Sedláček mu sebral prázdnou bránu. No. Sedlák mohl přidat pojistku na konto Dynama. Ale nestalo se tomu tak. Radil. A znovu Sedláček. Čerešňák. Hraje Plášek. Stále Plášek. Knotek. Kaut. Radil. Narazil do připravené obrany. Rašner. Plášek. Tohle byla ale chyba. Naštěstí střela vedle. Oleš, podobně jako při své první brance to zkoušel na vyrážečku. Činčala. Musil. Škůrek. A výborně. Bude na Pardubic. Zohorna. A je to nakonec gól, no tak teď by mě zajímalo, kudy se Kotouč dostal do sítě. Jestli Sedláčkovi mezi nohama. Ale tenhle gól. Ano. Mezi nohama Sedláčka. Ne, tak vlastní gól Škůrka. Tak Škůrek dvakrát na trestné lavici a ještě vlastní gól. Musil. No a Adam Musil i hned po vhazování. 5-2. Jak jednoduše to jde. Tímhle už ani kouzelník Sedláček nic nevymyslel. Říčka. Další střela od Musila. Tentokrát gólová nebyla. Nahodil. Ale výborně vála. Musil Vondráček. Ne, Říčka, jeho backhand. A znovu Sedláček. Švrček. Vondráček ho odstavil od Kotouče. No a 2-1. Pohledu Pardubic. Pavlovič a Sedláčková lapačka znovu úřaduje. Menšík. Že výborně Košťálek. Švrček. Trefil pouze Chmielevského. Pavlovič. Pouliček, no a teď Sedláček asi neví ani jak vyrazil tu jeho střelu.
Mělevsky. Oh, čistý, tvrdý hit. Bodyček. Olomouc si vytvořila jako nápor. Tady likviduje Sharmanville. 6 minut a 14 do konce. 14 vteřin samozřejmě. Do konce třetí třetiny. Dynamo nejspíš úplně s přehledem dnes pokračuje za vítězstvím. Kaut. A bude to další přesilovka pro Dynamo. Dvě minuty za napadení nebo hrubost. A Jan Škůrek. Dneska jsem mu ten zápas teda opravdu tak to je David Škůrek, pardon. Zase. Ten je zbytečně tvrdý zákrok. No a je to nakonec 6-2. Lukáš Sedlák dokázal dostat v odraz. Od Sedláčka kotouč do sítě. Možná se nějaký signál. A Lukáš Sedlák přidává 6. branku v sezóně. Mezi betony. Uhodil kotouč. Takže Dynamo rozhodlo veškeré pochybnosti o tomto zápase třetí třetinou. Luka Jakub Sedláček odešel střídat. Byť si nemyslím, že by za nějakou z těch branek mohl vyloženě on. Prostě dneska mu obrana nepomohla. Hlavně ne Jan Škůrek, David Škůrek. Paulovič a Konrád. Takže i Branislav Konrád se dneska podívá na led. 41 střel. A je to nakonec gól! Jan Mandá teď dorazil střelu Poulíčka, no ale to, co předvedl Poulíček, to bylo neskutečné. S tímhle ani Konrád nemohl nic dělat. A už ta první, no a Mandá ze vzduchu. Takhle doklepl za Konráda. 7-2. Havil se ještě vylepší trochu statistiky. Čerešňák. Ale tady je pouze Rostislav Oleš. Knotek. Plášek. Havil. Sední 14 vteřin zápasu. Ještě práce pro Vila. A za branku Pardubic zápas také skončí. Pardubice si poradili s Olomoucí. Vysoko 7-2. Ale ještě do poloviny zápasu to byl zápas na obě dvě strany otevřený. Jenže zbytečná vyloučení Škůrka. A góly Sedláka s Musilem znamenají vítězství pro Dynamo. Takže pokud se vám to líbilo, nezapomeňte projevit palcem nahoru, hořeně komentářem. No já se na vás těším u dalšího dílu. Takže zatím tedy ahoj.